Ahojíčky, vítám vás z dalšího videjka, mám pro vás další předvánoční speciál, další videjko zaměřené na Nerf produkty. Dneska si projdeme příslušenství, co nejvíc doporučuji k vašim Nerf zbraním, Nerf arzenálu, prostě do vaší sbírky. Samozřejmě budeme procházet věci, které seženete na obchodě Nerf Market a Spectrum Zone. Jsou to za prvé nejlepší obchody zaměřené na nerfařskou komunitu, za druhé mají nejlepší věrnostní program, který je přímo zaměřený na nerfaře a odměňuje vás za nákup produktama, které jsou samozřejmě z kategorie Nerf. A za třetí je to můj partnerský obchod, je to obchod, který podporuje tenhle YouTube kanál. Takže projdeme si to, spousta zajímavých věcí, co nás dneska čeká, a navíc spousta věcí, které nikdy jinde neseženete, což je nejvíc epická věc, že vůbec některé věci se k nám do Česka dostaly. Začneme tady touhle věcí a oh my god, ani nemůžu říct, jak dlouho jsem čekal na to, že tenhle produkt se bude prodávat samostatně. Já už jsem fakt pomalu ztrácel naději v to, že tohle se vůbec podaří sehnat, protože Hasbro, nevím proč, nám prostě vyrábí parádní blástry na rakety, ale prostě nedávají nám možnost nakoupit si ty rakety samostatně. Tak hej, konečně asi po 4 nebo 5 letech, co dělají rakety, je můžem koupit samostatně. Takže hej, máme tady rakety, je úplně salát, že to je z Fortnite edice, je úplně salát, že jsou fialový. Máme rakety a to je to nejdůležitější. Začínám tady tímhle schválně, protože tohle je produkt, na který jsem čekal nejdýl. Další produkt, X-Shot kuličky. Oh. Máme tady zachránce, spasitele, celé série Rival. Hasbro, kdyby to bylo na nich, tak oni to pohřbí ještě dřív, než pomalu něco začnou. Tohle je v podstatě jediná pořádně dostupná munice, která je pro rivalky. Tohle je super produkt, levný kuličky a hlavně jsou dostupný, což je prostě pecka. Takže kdo by chtěl kuličky do rivalek, hej, tady máte X-Shot náboje, super cena za super kuličky. Další věc, co tady mám, tohle se týká ještě pořád rival produktu. Nějak moc nechápu, proč tohle se nějak moc neprodává, protože tohle jsem zmínil v několika videích, je to na shopu už několik let, pořád to tady je. Já to zmiňu, protože tady jsou poslední 3 kusy. Kdo bude mít o to zájem, tak to vemte. Já tady těchhle držáků na rival zásobník mám už několik, já už mám v podstatě na svým kdyby bojovým pásu tak nějak vyčerpaný prostor, kolik si jich tam můžu dát. Kdyby ne, tak já si ty 3 kusy nechám, protože za prvé je to dobrá cena za dobrý produkt. Doporučuji, kdo má rival blástry na zásobníky, kdo využívá ty zásobníky. Samozřejmě pokud máte rivalku, která má zabudovaný zásobník nebo jiný typ blástru, kde se to strká do blástru a nemáte na zásobníky, tohle to vám je k ničemu, tohle to je jenom pro lidi, kteří mají rival blástr na vyndávací zásobníky. A jedno jestli to jsou 7, jedno jestli to jsou 12. Je to boost. Pokud chcete pouzdru na ten zásobník, tohle je ta nejlepší věc, kterou seženete. Kvalitou tohle se vůbec nedá srovnávat s tím originálním pouzdrem, co prodává Hasbro, protože Hasbro prodává svůj vlastní, úplně jak kdyby, ne úplně stejný, ale prostě takovýhle produkt, držák na zásobníky. Tou kvalitou se to nedá srovnat, jo, tohle je jak kdyby vybavení, co se dělá pro policajty a pro armádu. To je od firmy Dusta. Tohle je top kvalita. Jo, že pokud chcete nějaký fakt dobrý držák na zásobník, to non stop mega doporučuju. Jsou tam poslední 3 kusy, vemte si to nebo já si to vezmu. Nedělám si srandu. Jako pokud to tam zůstane po Vánocích, tak já si to prostě vezmu, protože já tady těchto držáků mám myslím 4 teďka na svém bojovém pásu. A pokud to tam zůstane a nikdo z vás si to nekoupí, tak já si to vezmu. Další věc, co tady máme, zásobníky, tohle je věc, na kterou dlouho jsme čekali, a Worker zásobníky 22. Nejlepší zásobníky, co jsou. Pokud si chcete koupit nějaký extra náhradní zásobník do svého blástru, tohle jsou top zásobníky, které budu doporučovat. Další věc, kterou tady mám, jsou 15, je to opět od Workeru. Tohle jsou taky skvělé zásobníky. Po těch 22, tohle jsou druhý nejlepší zásobníky, které doporučuju. Pokud třeba nechcete něco fakt mega velkého, protože dobrý for je v tom, že mezi tou 15 a 20 je velký rozdíl ve velikosti. Ale ne tak velký rozdíl v té kapacitě. Já vím, je to 7 šipek, je to dost, to je skoro polovina tady tohle zásobníku, no kapacita tohle zásobníku. Ale celkově mezi tou 15 a 22 je velký rozdíl ve velikosti, když to máte v blástu. Takže pokud byste chtěli něco, co není tak obrovský, tak 15 je hned to, co budu doporučovat po té 22. Další věc, mám tady originální Hasbro produkt, extra zásobníky flipklipy. Tohle je věc, která se nabízí už několik let, bohužel tohle bylo už vyřazené z prdet, naštěstí my to máme, protože jsme to fakt nakoupili úplně masivní množství. Mega doporučuju, tohle jsou originální samozřejmě zásobníky od Hasbra. Navíc k těmhle zásobníkům máte i šipky, což je obrovská výhoda a bohužel se to nedá říct o těch Worker produktech, kdy tam máte jenom zásobník. Tady k tomuhle dostanete i šipky, takže si naplníte ty zásobníky a můžete jít rovnou hrát. A když už jsme u šipek, suction cup šipky, tohle jsou suverénně
Akustrajky a Suction Cup, ty nejpřesnější šipky, které se prostě vyrábějí. Tohle není originál od Hasbra, oni dělají, Hasbro dělá svoje Suction Cup šipky a opět škrtí, to nedodávají do Evropy, dodávají to jenom do Severní Ameriky, pár cidní. Takže hej, pokud si chcete koupit kvalitní šipky za super cenu, protože upřímně Hasbro za tady tu cenu těch 360 korun nabízí svoje balení, kde je jenom 30 šipek. Tady máte o 50 šipek víc za stejnou cenu. Berte do kecou Suction Cup šipky, říkám suverénně nejlepší a nejpřesnější šipky. Plně kompatibilní se všema blástrama, mám to odzkoušený, já je používám už roky. Fantastický šipky. Mimochodem jsou i dostupný v několika různých barevných verzích, já vám to ukážu. Teďka jsou vlastně dostupný v bíle, která se dá mimochodem nasvítit, tyhle ty šipky svítí v noci, když nasvítíte, jsou to fluorescenční šipky, takže bílá, žlutá, fialová, červená a zelená. Berte do kecou, tohle to jsou famózní šipky a společně s akustrajkama, to jsou nejpřesnější šipky, co jsou pro blástry. Další věc, co tady mám, jsou X-Shot šipky, tyhle ty cenově vychází nejlíp. Já osobně X-Shot šipky mám hodně rád, ale musíte si dávat pozor na to, s jakým blástrem to používáte. Pokud to používáte s manuálníma blástrama, tak byste tam v podstatě neměli mít problémy, nevím teda o žádným, který by vám měl dělat problémy. A ze všech blastrů, co jsem zkoušel, co já mám manuály, tak X-Shot šipky střelí naprosto bezproblémově a lítají dobře. Oni jsou přesný, jsou rychlí, mají mimochodem větší FPS z těch blastrů než originální šipky, třeba elitky. Pokud máte elektriku, která má ten pusher systém, tak tam bych byl opatrnější, protože s většinou blastrů prostě chybí tam na tom pusheru necelý půl centimetr, aby to správně fungovalo. Dá se to upravit, můžete prostě na ten pusher přilepit jakýkoliv prostě malý materiál, třeba takový ty semiše, co se dávají pod nábytek, abyste nepoškrabali podlohu. Dáte tam malinkatý čtvereček, přilepíte to na to. Hej, máte hotovo. Bude to fungovat s jakýkoliv ostatníma šipkami a i tady s těma X-Shotama. Samozřejmě jiný blastery, které mají jiný systémy, třeba typický je ten Hyperfire. Prostě takový ty, co mají ten belt systém, jo, co mají takový ten pás, co to bere, u těch blastů je celkem jedno, jak ty šipky jsou dlouhé, oni už si s tím prostě poradí. Ale u elektrik je to trošku horší. Některé elektriky prostě s tímhle nestřelí správně, nepodávají ty šipky správně, takže tam bych byl opatrný. U manuálu pecka, naprosto v pohodě. A poslední věc, tohle to teda není jeden specifický produkt, který doporučuju, tohle je celá série produktů a to jsou bunker, překážky. Ani nemůžu vysvětlit, jak moc jsem tady tohle chtěl dostat k nám do Česka. Už asi 3 roky jsem na tom dělal, aby tady tyhle ty produkty tady byly. Prostě masakra, konečně se to povedlo. Paradoxně to trvalo tak dlouho, že vlastně Bunker přešel z výroby těch svých vlastních překážek, že začal spolupracovat s Nerfem a začal vyrábět pro ně brandovaný nerfácký překážky. Což hej, vůbec mě to nevadí, proč ne? Je super, že ta nabídka se za poslední 2 měsíce takhle hrozně rozšířila. Já jsem za to teda tvrdě bojoval, aby to tady fakt bylo, aby tady byl obrovský výběr tady těch překážek a jsem strašně rád za to, že se to podařilo. Pokud si prostě chcete udělat nějakou svoji arénu, pokud chcete postavit nějaký svůj pevnost, bunkr, nějaký prostě přístřešek, nebo prostě nějakým způsobem vyzdobit, obohatit tu svoji herní plochu, kde hrajete Nerf, ať už v rámci domácnosti, na zahradě. Jo, nebo budete dělat nějaký organizovaný hraní, obzvlášť na organizovaný hraní, tady tyhle třeba překážky, tohle to je úplně perfektní. Já řeknu to stejně, co jsem říkal i u předchozího videa, co jsem dělal vlastně na Blastery, využijte ten věrnostní program, co je na Nerf Marketu. Jo, tady máte možnost získat produkty zadarmo, když nakoupíte nad určitou cenu. Obzvlášť ty flipklipy, když byste koupili Blaster nad 3000 nebo nějaký produkty nad 3000, flipklip si tam můžete hodit zadarmo, což je mazec, 560 korun. Tady máte kickback za 1000, jo, využívejte to. Takže tak lidičky, to by bylo videjko na takový ty věci, co já nejvíc doporučuji, na obohacení vašeho arzenálu. Jinak v příštím týdnu samozřejmě čekejte další videjka, recenze a podobné věci. Pokud budete chtít třeba nějaký produkt nebo nějaký blaster, upřednostnit recenzi, pište mi dolů do komentářů, co vás zajímá nejvíc, co chcete vidět jako první. Jinak je to všechno, mějte se fajn, uvidíme se příště u dalšího videa a do té doby, ahoj.